Ahoj, dámy a pánové, děti všeho druhého vataři. Já jsem trenér Epsilon, víc na kanálu Víš, co to je, a tohle je další díl z mojí série Pokémon Stadium 2. Erlova Pokémoní akademie. A o co se dneska budeme pokoušet? Dnes se pokusíme získat Pikachu medal. Protože už nám chybí porazit jenom jednoho šampiona. Trenéra, aby jsme toho dostali. A ten borec se jmenuje Schoolboy No One. Not only do my Pokémon have high special defense stats, but they also know light screen. Takže nám teďka řekl, že o Pokémoni mají hodně vysoký speciální defenzivu a ještě umí light screen, což taky zvyšuje speciální defenzivu. Automaticky to znamená, že bude muset používat normální nebo bojový útoky. Jdem řádit. Tenhle ten problém už jsme jednou řešili. Počkat. Our special defense is secure. Light screen, we've got it! Akorát tenkrát to bylo, myslím, Reflect a to řešilo problém s fightícíma, tady jsem musel používat ty druhý. Ty special ataky. A tady musím používat jenom ataky. Tady co máme? Mime má Headbutt a Light Screen, fajn. Stadium má Swift a Light Screen, fajn. Alakazam má Psybeam a Reflect, fajn. Ty máš Hypno má Psychic a Future Sight, fajn. Jinxka má Body Salam a Gengar má Psychic. No, automaticky. Ale Kazem jde do háje, přestože umí Reflect. Hypno je taky do háje, protože Psychic a Future Sight je taky Special Attack a ne, ty ne. A Gengar jde do háje, protože umí Psychic. Koho tam pošle prvního? Takže máme na výběr Mistra Mima, Staryu a Jinxu. Proti Chansey, Ledybě, Elekidovi, Clefairy, Lidianovi a Blissey. Ty varo, to bude hodně tvrdý zápas, protože Chansey a Blissey, myslím, že i Clefairy mají hodně životů, mají hodně vysoký ten special defense, snad ty něco uberem, no. Koho pošlem prvního? Headbutt a light screen, ne, abych možná nejdřív poslal tu Jinxu, pak Staryu a pak Mima. Jdem řádit, na Divíš bude mít průjem. Tak jo, běž Staryu. Shit, mě se dneska všecko plete. How you lead is important. Fine, Elekid, to by nemělo být zas tak těžký, přičem co to dělá. A normal type attack has a 1 in 3 chance of paralyzing the target if it hits. A pocit, že bude ale rychlejší než já, jo. Form a light screen. Tak teď si zvyšel speciální defenzivu, což nám je trošku uprdele. Nice, ale čekal jsem, že mu dáme víc. To je špatný. To je hodně špatný. Oh, ne! No to ne, to je nechutný. Hahaha, gotcha! Už jen proč jsem si tam měl dát ten light screen. Abych se vyhnul tomuhle. A paralyzovaný, super. Ale... ten poison je nechutný. No dobře, ale budeme aspoň začínat. A to mě štve! Kdybych věděl, že mají Toxic, tak bych tam dal samozřejmě první tu Staryu nebo Mistra Mima a dal bych ten light screen. Mě napadlo. Aj. A on teďka ne, se tapne tu. It has to be Blissey. Ty varo. Co tam mám dál? Měl bych začít. Ne, o ne. A dobrý. A nejdej. A bum. Dobrý. Ale nám teďka bude hodně ten jed, že jo? Otázka. Mám riskovat to, že mi může umřít Jinx? Ona si dá ještě jednou Psychic. A mě pak ubere hodně jed. A mám pocit, že to ještě jednou stihne. Ne. To jsem nechtěl. Já myslím, že budu začínat. Tak to je nezačínám. WTF. Hypoteticky bych možná vydržel i třetí ránu, ale to už pokoušet nebudu, protože teď mi ten jed ubere nějaký 20 HPek, že jo? A teď by si ho teoreticky měla dát, ale... Dáme Mistra Mima. Nebudu pokoušet dosud. Jak se znám, já takový smolář, tak bych to určitě podělal. Jinx, tady má aspoň normální jméno, ale ve Fire vždycky je typek, který vám tu Jinx promění za... Jak se to jmenuje?
za... Psychic, now! Za Polivreta, ne, za... Polivega, nevím, jednou z nich. No ale pak jo máte Zinx a to mě strašně štve, že to nejde prohodit, přejmenovat. Prostě, fajn, nádherná lightscreen, teď bude k prdu. A dám jenom pecku. Ty, co to bylo? Tomu narostly rohy. Aj, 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 aj. Co to máš? It has to be Chansey. Proč tam musí mít ty nejvíc hápkama? Fakt to je fér jak svině. Jak to? Že tlustá Jensi s lejcem. Je rychlejší jak můj Mr. Mime. Ha ha ha, gacha. No já ti dám gacha, až z toho budeš mít průjem. BOOM! Oh, nice! A teď mě nesmí zabít, když to by asi neměla. Psychic, now! Ale víš co, víš co si můžeš s tím psychikem, víš to. Víš to, no, víš to. Headbutt. Dobrý, a teď už vím jak Nargeta, protože tu máš vždycky takovýhle obrněný Pokémony, takže na ní musím nějakýma normálníma autokama silnýma nebo bojovýma. Aj, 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 aj. Tak to bylo nějaký jednoduchý. Wow. Tak teď jestli jsme ty pli dobře, já si myslím, že jo. Co mi na to řekneš, Doku? Jak trainer. I haven't been taught that yet. Máš chodit do školy, jak by řekla moje učitelka. Psychic type Pokémon is like physical attacks? I haven't learned formulas like that yet. Tak jo, musím se připravit na pana Erla. Using physical attacks when your opponents didn't expect them. That was a beautiful, perfect win. Yahoo! You did it! You defeated all your opponents! Congratulations! Give up! Co má jako vzdát? Už jsem došel tak daleko do třetího levelu, nemůžu se teďka vzdát, no ne? Skill wise, you're fully qualified. Now I will give you a star. Since you have collected all the stars from this class, you've earned this gift. I present to you this class advancement medal. Now you can study harder in a higher class. Dámy a pánové, děti show druhého avataři. Shiny Pikachu medal, je to tady. Počkej, ale... Proč nešajní ta Pichu medaile? To je na Pichu, ne pak? Teda, to je z Pichu. Pichu. Co? Takže počkej, tady reward for your artwork, carry it as a proof of your determined efforts. Zajímavý. A teď jdeme teda na elitní čtyřku, wow, tak já si myslím, že dneska zkusíme tyhle ty dvě věci. Uděláme si CV versus a tady jsou jenom čtyři. I realize solely on Hyper Beam. First I raise my attack, then I use Hyper Beam. Some beautiful combos, Dragonite, Charnetnusny, Rain Dance and Thunder combo. Ty víš co. Tak jo, co máme ve studying? Máme tady 11 věcí, tak asi začneme. Multiply damage. To už jsme měli, dětku. The students must like me. Welcome to the Elite 4 class. The student must like me. Let's get started right away. Now I will cover a very interesting topic. Double duty damage. Co to je? Jo. Jasný. Vysvětluje, že Sunny Day je lepší pro ohnivý a Rain Dance pro vodní. Don't worry, these weather conditions will not double or triple. Let's see what happens to the damage. Jasný. Miracle Seed or Calco Boost. Jasný. Ty kvap, jasný. Jasný. The damage, jasný. Indeed, okay. Here's a question, tak pojď na mě, dětku, pojď, ukaž mi, co je v tobě. Which item doubles the physical attack's power of Cubone? Tik, klap. Stick, to je pro toho. That's correct! Support moves, zase studovat. Notes on egg, proč neučíš o vejcích, stejně nemám vejce. Do you support moves, co to je? Takže v tom především vám vyprávěl o tom, že Rain Dance pomáhá ohnivým útokům, taky to samozřejmě zrychluje Solar Beam. Řekl jsem Rain Dance, myslel jsem Sunny Day. Rain Dance pomáhá zvětšovat damage vodním útokům a elektrickým útokům zvyšuje trefu. Tak to jsem přeskočil, Confuse Ray, it gets confused, jasný, Thunder Wave will never any effect on ground type.
Jasný, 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 poison gas, toxic and poison have no effect on steel type, nečekaně, že by. Okay, give it your best shot. Tak jo, jde na to. Jako máš první otázku. Thunder Wave is ineffective against which type of Pokemon? Vole. Poison asi. Tohle je elitní čtyřka, já čekám, že budeš mít nějaký... To si dělá srandu ten dědek, ne? If you wish to attack before your opponent, much punch, jo, taky dává. Pretty, jasný, scary face, I see win. Fajnit, jasný. Tady mi vyprávil o tom, že... Ježiš, jak to pojmout. Takže pokud chceme zautočit první, je nejlepší dát Quick Attack, nebo Extreme Speed, nebo Match Punch. Pak se můžeme vyhnout útokům jako Destiny Bond, nebo Perish Song, a takovýma kravinama. Nebo counter vrátit damage. Which move increases speed? Dobře, zase tak jednoduchá otázka to není, ale... Čekal bych teda trošku něco těžšího. Dědo! Kudla, už mám být elita. Co? A Pokémon that has learned different types of moves should be able to battle effectively. Jasný, jasný. Perhaps I should use some examples to show you what I mean. Teach a Pokémon move it hates. Co? Himself are vulnerable to, for example. Jasný, takže to je takový to sněz, co ti nechutná. Já, mami, já nechci tu brokolici. Yes, Epsiku. Mami, já, dělej. Many other combinations, Cuban with Ice type, Blizzard, Arbok with the Ground type, no, Earthquake. Jasně, to měl to, takhle to měl... Giovanni, aim for the weak spots of Pokémon. Tady nás prostě učí to. Že každý náš Pokémon měl mít jakoby útok, aby kantroval toho svého nepřítele, takže... No, to je jedno. If Starmie is to be tough and move it hates, which of the following should be tough? Frustrace. Abych to byl vyfrustrovaný, kdybych se měl naučit to, který nesnáším. Abych to byl lidi úplně, tyjo, shit. Move combos. Combo it, refresh combination move. Today I will teach you some very effective combos. Defensive curls. Jasný, tady nám říká, že když použijeme defensive curl a pak použijeme roll, tak to bude dávat větší damage, protože jakoby se stvrdnem, že jo. I'll try these. I call them sure hit combos. First, use a move that ensures that the next attack will hit. Try move lock on. Inaccurate, but powerful move such as... Jasný, pak nám tady říká, že použít lock on nebo mind reader a pak použít zapkanu nebo dynamic punch nám pomůže. Protože přestože ty jeho útoky mají malou trefu, tak tím, že si trefu dáme na 100% hit, tak to bude mít super combo. No, zabere nám to dvě kola. Jasný. Now Ender is combos. Ender leave the user with at least their name. Become more powerful users. Jasný. Tady nám vypráví o tom, že Ender útok nás nechá s jedním hápkem. A co tady myslí? Jasný, použít třeba Reversal Flay nebo Pain Split. To jsem ještě teda nepotkal tenhle útok. To až někdy budu zase zapasit s getem příští týden, tak to zkusím. Fact is that involves healing move. Move such belly drum, curse use rest. Jasný, jasný, jasný. Tady nám vypráví, že když použijeme belly drum nebo curse a pak si dáme rest, tak nám to vrátí životy a budeme mít ty. Třeba z belly drumu nám to dává, to jsem ukazoval v minulém díle, ty na maximum attack a kus dávají si na maximum special attack. Nevím. A pak když ho máme uspaný, tak je dobrý talk nebo snore a nebo mindberry. Protože talk a snore, to sleep talk, to používá útoky, které máme a snore to chrápe, to dává damage, nebo Mindberry nás probudí. Creeper combo, start with a move that inflicts damage and returns such as Toxic or Sandstorm. You can also create combos using moves like Minhook, Rap, jasný. Tady nám říká Creeper combo, bacha, to není ten Creeper z Minecraftu. Nám říká, že máme použít Toxic nebo Sandstorm a pak použijeme combo s Minhookem, Rapem a Verpulem, však se máme. Sandstorm plus Bind, čeho tam necháme jakoby umřít na ten... Jak se to říká, na ten útok, který teoreticky jako... ta probíhá. Jsem řekl blbost asi to. Pak tady prostě, když ho chceme vyměnit, tak to inflict double damage. Ideal pro... to jsem teda nikdy nepovedl dát prostě, když ho někdo chtěl vyměnit, ale... Jasný. For example, lead with a move like Perish Song or Sandstorm moves that cause status problems are also effective.
Jasně, no. Vypravil nám super komba, který starý L používal za mládí. Or is doubled if it used after defense girl. Vole, hyperbeam! Erle! I ty otázky v... Gym Leaderovi byly jednodušší. Co se to s tebou děje, dědo? Došli ti, já nevím. They're very... The target stars are better and try to let me explain. Jasný. Jasný, tady zase vypraví, to je něco jak ten předtím Harden a Reload. Že když si použijeme Minimaze a pak na ní někdo použije Stomp, tak to zvýší damage. Jasný, tady říká, že Nightmare se používá, nebo Dream Eater, když spí, ale když se někdo uspí sám, tak je to samozřejmě lepší, že jo. First combos the Sunny Day. Jasný, takže tady vidíte, že Sunny Day se zvětšuje ohnivý útok o 1,5, ale o polovinu se znižují vodní útoky. Morning Sun Synthesis will provide double the usual, takže Morning Sun, Syntéza a Moonlight, to jsou ty myslím healovací útoky, ty nám dají dvakrát tolik. A Solar Beam použije se automaticky každý kolo. Ale bacha, blesko, jak jsem říkal, no, trefa blesku se sníží na polovinu. Ale pokémoni nemůžou být zmražení. Using Rain Dance. A vodní útoky se zase zvyšou 1,5 a vodní se sníží na polovinu. Pak zase Morning Sun Syntéza se taky sníží o polovinu. Quarter of the user maximum HP. Cut in half. Síla Solar Beamu se sekne na polovinu, ale blesk bude mít 100% defu. If your Pokémon is weak against fire type, you can use this move for defense and no files and worry about the music. Strašně blbý keci. For example, make Togepi use Safeguard, then switch it with Mankey. Make this Pokémon use Trash. Prevent Mankey from becoming confused after it uses Trash. To takhle funguje? Když dám Safeguard a... Fakt? Jako, wow! Zajímá, wow, ok. To jsem nevěděl, co můžu hodit. It used against a target that used Minimaze. Stomp, Water Gun. Kuda, dětku, to jsou tak jednoduché otázky, ty bys zvládl i get, a přece to je blbě jak poleno. Switching. That doesn't you have an electric Pokemon, let's see the Pokemon ground type. Kill, you're chosen with this advantage. Flying type. Jasně, tady nám vyprávě, že když máme elektrického Pokémona, pošleme ho omylem proti zemnímu, tak ho nemáme hned nic proti listovým, ale proti... What is necessary for switching? Takže říká, že nemáme hned nic za podstatu, kterou kanturuje, protože nám ten damage stejně dá, takže je lepší tam poslat podstatu, proti který je neefektivní. Takže když tam byl zemní, tak tam poslat třeba listovýho místo, listovýho lítajícího místo listovýho. Tavros and Mantine. Jasný. Tady nám mele. Body salam, to si tím jsem rozuměl. Nepochopil jsem to, mně se zdá, že opakuje furt to samý. Which move is powered up 1.5 times if it is used by Tauros? Double Edge? Fakt? Nevím proč, možná se tu někdy vrátím. Today's topic! To se mi líbí, jak tomu podal. Reading your rival. Wait, with, a co? Jasný. Moc textu. Odpovíme na otázku, jen dál. Na to nemám nervy. Which normal type move can be learned by Meganium? Dobře. Tady jsou jenom tři. Pound možná, takedown, ale body salam je 100%. Jo, tam je který normální útok a dá tam zemní. Jo, prostě dá tam zemní. Dobrý, dobrý Jarle. Což fakt mistr. Dobrý. Co tady mluvíš? If you had a Pokémon holding an item, do you never gone into it? Jasný. Dobře, povídej mi o tom. Clefairy se hlásí do akce. In very rare cases, a wild Clefairy may be holding a Moonstone. To řeknu Getovi, jak to vyzkouší na Pokémon Fire. Přece jenom tohle by měla být jako druhá generace. Ne, tohle je vlastně až pátá.
Cože tady říkal? Prefers won't change. Let's say you catch a wild Nidoran and the wolf in Dendorina and Nidoqueen. Their wolf forms will still be holding the same item as the wolf in Nidoran. Its hunt item will always be TM. No. Asi nic moc důležitýho. Cože? Oh, Tickle is wonderful. That was the power of physical attacks. There are other two. I wish I had one. Třeba bych si, kdybych měl jednu, no tak to ne, asi. A wild tree fairy may be holding an item other than mystery berry. What item is it? Moment down, řeknu Getovi, to mě docela zajímá, jestli je to pravda. Pošlu ho do Mount Moon a bude tam drtit všechny Clefairy. Notes on Egg. Jasný, to jsme se učili minule, že necháme to u nich vajíčko, u nich to vyklete, pak to zesbíráme, necháme, ujdeme s tím nějakých 40 000 kruků a měl by se nám z toho vylíhnout malý Pokémon. Poslední otázka. Přibralte si tušky? Jak říká můj učitel, PKS, papír, tuška, samotka, jo, chápete, PKS, papír, tuška, samotka, K jako tuška. Ono to mělo být předtím kalkulačka, ale změnil to na PKS a teď je to papír, tuška, samotka, oh my god, inteligentní učitel. PKS, takže jo, papír, tuška, samotka a pište, tady máte otázku. It will be easy to find an egg between the male and female of which kind of Pokémon. Tak jo, mám pocit, že to je tamed. Ale bylo to cute. Sakra. Tak tam bylo same. Fail! Tak jo, takhle to dopadá u mě fakt jak ve škole. Papír, tuška, samotka už mám za pět. Vidíte, takhle to funguje. Takže otázka číslo dvě. Přetáte si, že další den? Tak. Dobrý den, děti, papír, tuška, samotka. Epsilon je do první lavice. Zase děláš bordel. It will be easy to find an egg between the male and female of which kind of Pokémon. To bude big, to prostě. Jo! OK, that's it. Teda, that's correct! I'm glad you listened carefully to my lessons! Jo, tak máme vězdičku. Asi si zkusím ještě udělat test a příště už se pak vrhneme jenom na ty versus battle. To bude docela zajímavý. Tak jo. Papír, tuška, samotka, Pokémon test začíná. Let me test your wisdom, you must score 8 out of 10 to pass. Dáme 60, pojďte. Here's the question. Tak pojď do mě, nebojím se tě. An attack move that also enables escape from rap. What move is this? To jsem zkoušel, je to rapid spin. Zkoušel. Četl už. Which move may be ineffective depending on type? Future Sight? Ah, tak ne. Surprisingly, Steelix can learn which of the following moves? Ice Punch, Kick-a-Lin, Dragon Breath. Dragon Breath! Of the following, which is Exeggutor's highest stat? Sakra, tak teď už nesmím udělat chybu. If you're giving priority to defense, which Pokémon should be switched in when the opponent is normal type? Ghost? Maybe. Dobrý. Figart? Jasný, which Pokémon can pass down an egg move when it is left in daycare? OK, tak to jsem podělal. Repels weak Pokémon for 100 steps. What item is this? Ten chlap je úplně blbej! Úplně blbej! Which move is especially effective after using rest? Snore? Maybe? Which is the normal type move that Sneasel can learn? Swift. Jestli to odpovím si jednou chybu, tak fakt. It reduces the accuracy of Thunder for 5 turns after use. Sunny day? Já jsem to fakt nedal v jednu otázku. To si děláš prdel, dětku. Okay, now we'll announce your score. Too bad you didn't pass. 70%! Jsem udělal! Ach jo, tak jo, ještě jednou. Here's a question, tak co máš pro mě, dědo? Ukaž mi, co máš. Which of the following is Spike's move type? Spike's... Buck? Which Pokémon can pass down an egg move when it is left in daycare?
Jo! To jsem typl. To se přiznám lidi, to jsem typl, sorry. Ale typl jsem to. Of the following, which is Kingler's highest stat? Prosím, ať je to atak. Je to atak, nice. Think hard, přemýšlím, neboj. Which is the normal type move that Lantern can learn? Pound? Sakra. It passes on the user's stat changes to the next Pokemon upon switching. What move it is? Passes the user's stat changes. Baton pass? Nice. How are you doing? I'm doing fine, thank you, man. It prevents freezing for 5 turns of use. Sunny Day. Jesus. Surprisingly, Steelix can learn which of the following moves? Dragon Breath. Ice Punch, to bych chtěl vidět, když nemá ruce. Of the following, which move works regardless of type? Perish Song. Dobrý. Regardless, se nezáleží, dobrý. Which Pokémon would benefit from holding the item Light Bulb? Pikachu, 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 tady Pikachu. Tak, poslední otázka. Když odpovím blbě, tak jsem pohodl. Which move is especially effective after using Defense Curl? To je přece Rollout! Jo! Porazil jsem tě, starý muži. Nebo ne? Woo! Yahoo! You qualified! Splendid! Your wisdom is imbecible. Ne, to je imbecable. Wonderfully done! Be proud and go tell others! Mami? No, 80. Dobrý, ne? Splněno. Díky, Erle. Řekl jsem to ostatním. Tak jo, dneska jsme z toho splnili docela dost, porazili jsme Versus, porazili jsme tady tohohle týpka a udělali jsme test. Příště nás teda čekají trenéři, tenhle ten cool trainer, tahle ta cool trainerka, tenhle ten juggler a tahle ta swimmer. Wow, swimmer. Nice. Tak jo, já se s vámi teda rozloučím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Nezapomeňte se přihlásit k odběru, abyste naše videa dostávali pokaždé, když vyjdou. A nezapomeňte se podívat i na naše ostatní série, jako je Get Over Feed the Beast. Je to Pokémon FireRed, moje Pokémon Stadium 2, minulý díly, protože aktuálně Assassin's Creed 4 už neříkám, protože už to asi nemá cenu. Vrátím se k tomu asi, až dokončím tohleto. Já bych vám chtěl říct, že brzo už mám v plánu jít do toho stadionu, který jsem sliboval před 10 lety nebo kdy, už to bude hodně dávno. Společní série máme teďka CT mapu, která se jmenuje Sky Megařiť. Takže se rozhodně na ní podívejte, protože jsme tam tragédii a děláme tam kraviny a pokaždý umíráme a vůbec to neumíme, protože to je Minecraft. Asi takhle. Ještě to je asi tak všecko, co máme jako zaspoň. Ještě máme Dominating Botlane, která hodně dlouho nevyšla, ale máme teďka v plánu natočit další díl. No, a to je asi tak budeme všechno. Já jsem byl Epsilon, vy jste byli na kanálu, vy jste z E a uvidíme se u dalšího videa. Ještě se podíváme na poslední na Shiny Pikachu medal. Tak jo, smelly later.